Ahoj, já jsem Honza. Ahoj, já jsem Ondra. Dneska si ukážeme, jak namontovat podsvícení skříně vašeho miláčka. Pro účely dnešního videa jsme zakoupili LED pásky s čipy 5050. Tyto pásky se připojují pomocí standardního Molex konektoru. No a pustíme se do toho. V prvním kroku odpojíme veškeré konektory z našeho miláčka. Miláčka si přemístíme na vhodnou podložku. Osvětlení budeme lepit podél hrany spodní plochy skříně. Délku pásku v případě potřeby upravíme. Neudělal jsi teď krátký. Pásky pořádně přimáčkneme. V dalším kroku uvolníme levou bočnici počítače. Odmontujeme záslepku. Najdeme Molex kabely vedoucí ze zdroje a připevníme jejich protějšky. Poté, co jsme konektory připojili, skříň znovu zakrytujeme. A našeho miláčka nakonec přemístíme zpátky na stůl. A na závěr všechny konektory opět připojíme. To je jak v bordelu. To chci taky. Já to chci!